poprvé Spartakiádě. 11 let uplynulo od chvíle, kdy se Jan Zeman vracel do rodného městečka v nákladním vagonu, oblečen do pruhované kazajky vězně koncentračního tábora. Rodila se nová pokolení a minulost se k dětem vracela jen z vyprávění otců. Lidé zapomínali na válečné útrapy, na zatemněné ulice i okna, na přídělový hospodářský systém, který přežil válku o 8 let. Jen v lesklé malované kazetě, uložené v zásuvce psacího stolku v kuchyni Žižkovského bytu nadporučíka Zemana, chránila Lída Zemanová několik ústřižků potravinových lístků. Už dávno nevoněli po lipovém květu, ale byly to pro ni cenné relikvie. Nebýt jich a měděné tabulky na dveřích podvodné kořenářky, nikdy by se se Zemanem nesetkali a v postýlce přistavené do pokoje vedle kuchyně by neusínala každého večera dnes už čtyřletá Liduška. Ta lesklá kazeta se proto stala schránkou důvěrných domácích vzkazů. V Praze našel Zeman i jeho rodina nový přirozený domov a on sám vyrostl v nepostradatelného a zkušeného člena pražské kriminálky. Jeho matka jim vedla domácnost, Lída učila ve škole na uhelném trhu a Zeman tam na ní někdy čekával, aby spolu prožili vzácné chvíle tichých procházek Prahou. Takové bylo i jejich předjaří roku 56. Případ, do kterého se Lída Zemanová nechtíc dostala, začal na docela opačném konci Prahy a kvůli němu našel Zeman u kazety s památečnými potravinovými lístky ten podivný dopis. Paní učitelko, tak co, kam máte namířeno, mládenci? Karlštejn. Dobré jítro. Dobré jítro, pane Kubeš. Prosím, děkuji. Drahuše, postav na kafe, jde k nám revizor. No to je malér. Co takhle namíchat mu do kafe utrej? Manželi je ještě pořád v nemocnici? Ne, už je doma. Pozdravujte ho ode mne. A že mu přeju i za všechny fandy brzké uzdravení. A že se už nemůžeme dočkat. Věříte mu to, prosím vás. Takové perfektní křídlo a takhle zahálí. Proto ten náš národní mačat teď tak vypadá. Lazaři. Ale dármo mluvit. Dobrý den. Dobrý den. Vy teď budete končit, soudru Kalčíku? Ano. Tak soudruška Vondrová by zatím přešla na vaši pokladnu, ano? Kdo má dnes náhradní volno? Eda Sojka. Mohla byste mu zavolat, aby sem i hned přijel? Eda je ze Slivence a domů nemá telefon. Aha. Ale mohla bych mu poslat telegram. Vítám vás, pane Kubeš. Buďte tak laskavá. Vy jste musel tušit, že se nám po vás stejskalo. Vodička už se vaří. Soudružko Maxová, vy budete zatím prodávat ve své pokladně tamhle. Desítka je přece vaše, vidíte? Pochopitelně desítka. Máte fenomenální paměť. Ano? Tak prosím. Prosím. Prosíme, pozor. Pozor na prvním nás. Ahoj, dětku. Vytáhli tě z peleku, co? To jste uhád. Nekonala se tady náhodou nějaká velká vlaková loupež? Proč? Snad nebylo slyšet ve Slivenci střelbu. Ženou mě sem telegramem. Dostavte se neprodleně na pracoviště. No jo, tak dlouho si jeden kupuje motorky, až si na něj posvítí revize. Je mi to strašně líto. Věřte mi, že mě to osobně nesmírně líto. No, pište prosím vás. Konstatuji, že dnes 3. listopadu 1955 jsem při namátkové kontrole v železniční stanici Praha Západ zjistil, že u pokladny 8, kde pracuje zde přítomná soudružka Eva Vondrová, je rozdíl
který vyčíslen v korunách činí 18 520 kčs. Znám soudružku Vondrovou už spoustu let a dosud se neměl ten nejmenší důvod i cokoliv vytknout. Právě naopak. Prosím vás, to nepište, to je mimo zápis. Tak dál. Výše uvedený rozdíl vznikl chyběním 500 kusů rychlíkových příplatků platných pro jízdy všemi směry, 400 jízdenek do cílové stanice Mariánské Lázně a 285 jízdenek do Chebu. Na můj dotaz, jak mohlo dojít k takovému schodku, mě soudružka Vondrová nedala žádné přijatelné vysvětlení. Popírá, že by postrádala klíč od zásobníku s jízdenkami, nebo že by tento zásobník nechala někdy neuzamčený. No tak Evo, Evo, co pak někdo trhá hlavu, no? Řekni rozumně, jak to bylo, no. Někdo mi ty jízdenky ukrad. Prosím vás, kde jsou uschovány duplikáty klíčů? Moment. Prosím vás, nestalo se tady u vás v poslední době něco, no třeba vloupání, nebo násilné vniknutí, nebo takového? Prosím. Heleď, Evo. Vy pokladníci si někdy navzájem půjčujete lístky. Nemá se to, dělá se to, no, já o tom vím. Nemohlo to vzniknout takhle. Ne, někdo mi je ukrad. Evo, prosím tě, nevzpomínáš si. Nenechala si náhodou klíč ležet na stole? Ne. Nebo v zámku, ne, nebo... Já klíč nosím pořád u sebe, podívejte, mám ho tady. A nebylo ti třeba někdy špatně? Nebo tvůj manžel si chtěl o tebe třeba... No, vzpomínáš si? Tak Evo, mluv, vždyť jde o tebe, jde o tvoji čest, chápej to! Soudružko Vondrová, jsem nucen vás požádat, abyste mě odevzdala klíče od vaší pokladny a přestala docházet na pracoviště pro podezření ze spronevěry. Vondrová si prosím začala a kousla mě. Nás to nikdo nepsal. No tak, přece se nebudeme prát. Ostatní si mohou dát rozchod. No tak. Prosím tě, Evko, co tak vyvádíš? Je to naprostá hloupost, ne? Není, soudružko, učitelko. Naše máma to slyšela v mlíkárně, ale tohle já nepsal. Tak kdo pak to psal? No, tak teďka máte, pokud vím, nepovinnou němčinu. Evu tam omluvte. A zítra mě bude mimořádně zajímat rozbor větný, je to jasné? Naschledanou. Naschledanou. Evičko, nepláč. Pojď, pojď. Posaďte se, prosím. Stalo se něco ve škole? Ne, natvičujeme školní besídku a vaše Evka je velice šikovná. Má pohybovou paměť, smysl pro rytmus.
Měla bych chodit do gymnastického kroužku. Tati! Ahoj, Evule. Já jsem nějaký Vondra. Zemanová. Karle, přijdeš brzo? Tréninkový dávky určuje trenér, my jsme jenom cvičený v opice. Takže přijdu tehda, až on toho bude mít dost. Jo a jeden sportovec v naší rodině úplně stačí, soudružko učitelko. Eva bude mít takový povolání, který vydrží po 30. My na tom totiž teď budeme finančně dost mizerně díky mý ženě. Karle, prosím. Můžu snad? Páš mrlo. Promiňte. Nezlobte se na něho, to víte, nervy. Po tom úrazu, co měl s kolenem, si rok nezahrál, bojí se, že ho mladší předběhnou. Paní Vondrová, nejde o Evičku. Já jsem se vás chtěla zeptat, jestli vy sama nemáte nějaké starosti. Evi, jdi si hrát vedle. Běž na chvilku. Myslíte si, že bych jim měla dát na jinou školu? To víte, děti dovedou být zlí, někdy jsou horší než dospělí. Mohla bych ji dát třeba k mamince do Nuslí. Ale kvůli tomu jsem nepřišla. Já vím. Vy se chcete asi zeptat, jestli jsem ty jízdenky ukradla. Ale já to nebyla, přísahám vám. Honzičku, mohl bys něco udělat pro jednu hodnou nenápadnou paní, která byla křivě obviněna ze spronevěry 18 tisíc korun? Jmenuje se Vondrová, je to žena toho fotbalisty. Učím jejich Evičku, určitě nic neudělala. Ani když tě o to poprosím. Ale děvče, to je přece hospodářská kriminalita. 18 tisíc. Taková lapálie. To přece já už dávno nedělám. Jasně. Co to je jedna nešťastná ženská proti tvým úkolům? Lapálie. Ani před soud to možná nepůjde. No samozřejmě. Přeřadí na jiný pracoviště, pole tady budou strhávat stovku, celou tu spronevěřenou částku. Ale ty mluvíš, jakoby ona nic nespronevěřila, neudělala to. Koukej, Liduško. Tak tuhle tu větu já uznám leta letoucí na spaměť ve všech osobách. Tak mě ji ušetři aspoň teď. 11:30, v noci. A doma. Důkaz. Víš, co to je? Máš ho? No tak vidíš. Ale jestli to udělala, tak kvůli sobě rozhodně ne. No ty si myslíš, že to udělala kvůli němu? Kvůli Vondrovi? No, to by byl malé holka. Já nic netvrdím, ale dneska jsem ho viděla poprvé. Jo. Na rodičáky, na mikulášské, na všechno vždycky chodila jenom matka. Až několikrát napadlo, že ten slavný tatínek jenom vymyšlel. No ježiš, nerovej se, Lido. Liduško, víš, dodal Brazílii ve 30. minutě druhého poločasu na stadionu Maracana gól, ale nádherný ten nám visel, takhle se to tam všechno klepalo. No právě Vondra, nebo Maďarsku, hlavičkou krásnou táhlou pod břevno. No, taky Vondra. A ty říkáš vymyšlené, jo? Náhodou slavnej. No. Oni už rok tedy nestavějí. A premiér asi taky nebere. Ale ona opravdu někoho kryje, Honzo. A jeho má pořád ještě ráda. No, nestraš, prosím tě. Ty taky ponocuješ, mami? Nemáš toho za celý den dost? Tak co? Pomůžeš?
Je to poprvé, co tě Lída o něco takového prosí. Malá, doufám, spí. Samozřejmě. Proč se ptáš? Co? Že mám asi štěstí. Jinak byste na mě vyrukovali všechny tři, jak to máte ve zvyku. No tak. Kde dělá ta Vondrová? Prosíme, pozor. Tak nějaké vojenské. Já končím, vedle. Co? Takhle bych nechtěl vypadat ani až budu velký. On má svý starosti, po druhý ženatej. Tišej, starší. A ještě má z prvního manželství dvě děcka na vysoký. Jo, ale figuru si drží. Jak to dělá, co? No, hraje tenis. No, a vyženil Vilku v Motole, tak se dostane ze doma, na zahradě. A jo, chudák, co? Ahoj, Evo. Zastav se pak u mě, mám pro tebe ty prášky, jo? Koukněte. Na tuhle. Tak to je Drahuše Maxová. Dříve Roudová, předtím Svačinová a původně snad Junková. Ale to už přesně nevím, sloužím tu teprve šestý rok. Dobrý. Kolik pak je, jestli smím prosit? No 25, ale doktor Maxa, její manžel je fajn chlap, chirurg. Myslím, že jí přived k rozumu. Ne, a není to škoda? No tak bez poznámek. Podporučíku. No ne, Maxa ví, co na ní platí. Jednou jí jsem přišel nafackovat. Neříkejte. No jo, protože vzala od jedné pacientky, starý paní, penzistky, náušnice z pravých českých granátů. A kdo prodává za Vondrovou? Nějaká Rybníkarová, přišla jsem z hlavního. Sakra, co ten tady dělá? Teď má dneska volno. Kdo je to? To je Eda Sojka z kasy číslo 7. Ten frája ze Slivence. Koukněte, jak se kolem ní motá, že by jenom tak, z útrpnosti. Na to je Eda moc mazanej. V tom by mohlo být něco víc. Tak já půjdu a vezmu si ho pod dozor, co říkáš? No, zkuste to, ale nenápadně, člověče. Hm? Já mám svý zkušenosti, ještě byste mě rádi v Bartolomějský koupili, soudruhu. To je fakt. Já měl nějaký nabídky, a kdybyste věděli vodku. Staršino, proboha. Nebej toho maléru, chytla mě drezína, koleno je v čudu, ale tady to funguje. No právě proto, sledujte, jo? Ale opatrně, jděte. No, tak co? No, já myslím, že se nám ta slavná Vondrova prohazovačka z křídla na centr začíná zajímavě rozvíjet. Co říkáš? Ale jo, já vím. Je mně přijde líto, že většině to děláme jako melouch. Od starýho to stejně schytám. To mu nebodlo. Takový by nechytil ani prvoligový golman. Ne, já to budu muset vzít pěkně. Přímým pasem, žádný kličky, rozumíš, a kápnout božskou. Počkej, všechno záleží na taktice hry. Náš starý je přece zuřivej fanda pro Vondrovy klubový barvy. On je tam snad dokonce i ve výboru. Prosím tě, neraď. Já jsem myslel, že když to mám jako melouch, takže... Slyšel jsi? No. Tak bych za ním já zatím omrknu tu Vondrovou, jo? Omrkni. Prosíme, pozor. Na první nástup přijde jede kostovní vlada číslo 24 a 7 směr Černošice zatím se bání Lerou Tice pravidelný odjezd 11 50
vás nemůžu momentálně udělat, paníko. Koukněte, sedmička už jede. Radím vám, jděte si na řízek. Největší průšví se nejlíp snášejí s plným žaludkem. Každý má mít v životě tři držkopány. Když si z nich umizí poučení, pak přijde životu na kůň. To si pamatujte, podívej. Děkuju. Lina, ahoj. Staršino, jste slepej? Já ne, ale... No to seš ty, Edo. Kde jsi vzal ten vejkl? Náramný fáro. Tvoje? Jo. Že se nepochlubíš? Lidi mají velký oči, záviděj knoflík od košile. Teď to znáte, ne? Člověče, to je paráda, kde jsi na to vzal? Střelil jsem motorku. No a taky jsem si něco půjčil po kamarádech. Nejdeš do města, že bych se svez? Ale jo, klíďo, nasedejte. No jo, lekám, dozadu k tomu kufru se nevejdu. Co to vezeš? Ale mám mě šatstvo z čistírny. Jo, to seš hodnej synáček. Sedněte si sem, kam to bude? No, to se po cestě domluvíme. Aha. Promiňte, vy jste prosím paní Vondrová. Přejete si něco? Ne, totiž... Ano, já... Já jsem vás viděl s kufrem. Kdo jste? Kdo jste, prosím vás? No. Proboha, paní Vondrová, spátujte se! Je tam někdo, halo! Co se jí stalo? Já nevím, on z ničeho nic, buďte tak hodnej. Tam, honem, do magazínu. Tamhle, ha. Pojďte. No. Tak a trošku pohybu do toho. Tomáš, Bartoš. Kde pak, není tam. A. Člověče, teď bych potřeboval jako sudí na hřišti hodit korunou. Hlava nebo vorel, jít do toho nebo ne? Jo, jenomže těch korun je 18 tisíc. Víš? A z pronevěřených. No to je fakt. Ale co když je nespronevěřila? Vůbec kvůli Vondrovi, ale na holport s tím slíbeneckým frajerem. Ona s ním chodí? No jestli Vondra vyhání, jako ona tvrdí. No tak co jí zbude? A kde máš důkazy, že je taková světice, jak si o ní všichni myslíte?
Co když to se Sojkou začalo už dřív? Myslíš? Ale kdyby byla tak zkušená, tak proč by se Skalovi omdlívala na nádraží? A vůbec napadlo by jí tajně dopravovat svršky v kufrech? Ale pak ona se stydí. Stydí se na nádraží před všema za ten svůj spackaný život, v tom to je. No nespackala jenom sobě. No právě proto je třeba Vondru z té defraudanské aféry očistit. Je to přece reprezentant, ne? Hm. Tak dobře. Ale teď se jen modlí, aby se nám v Praze neobjevil žádný mord, až Zeman bude schánět ty zpronevěřený rychlíkový příplatky. Počkej tady. Já zjistím, co dnes Vondrou je. Dobrý. Otočit. Tak co, Karlíku? Kolik pak bylo včera pivínek? 8? A do bajzlíku? Budeš se divit, žádnej. Aha. A počeho pak máme tuhle sokolovnu, co? Jestli rušíme, tak třeba počkáme venku. To byste rušili. Vondra není žádnej stydlín. Ale je pravda, pane majore, že chcete z vejboru? To by byla škoda. Už je to tak, to víte, není čas. Hm. Když si Muskej neudělá čas na fotbal, tak to přestává být chlap. Vedu vám náhradu. Seznamte se, nadporučík Zeman. Holda, železná ruka. Vlastní jmenem Malíček. Zeman. Nenechte si v neděli ujít Ostravu. Podle papírové formy bychom ty baníky měli odstrhnout. No jo. Jenomže bez tebe. Cože? Vždyť jsem ještě včera byl psanej, ne? To je nějaká blbost. Je to pravda? Mluvil jsem s trenérem, ještě prý pořád nemáte formu. Zase kvůli tý svini. Hoď mi něco na sebe. Já si to s ním půjdu vyřídit hned. Hele, když za ním půjdeš, tak se třikrát nadejkni a nezapomeň, že trenér je slušný chlap a není hluchej. Oplákni se a dej si studenou sprchu. Ty. Prosím vás, koho myslel tou? Možnosti jsou dvě. Buď to mínil Vodrášku, to generálního ředitele z Brna, jeho klukovi dal před 2 roky při ligovém mači takovýho šlapáka, že kluk už si nezahrál. No, anebo si myslí, že je to kvůli jeho ženě. Taky jsem něco zaslechl. No. A co to vlastně měla za malér? Ale někde na nádraží vykrádala balíky. Co pak vy tam u vás? O tom nic nevíte. Vy znáte paní Vondrovou? Nikdy jsem ji neviděl. On ji Vondra nikdy nikam nebral, takže se akorát vědělo, že nějaká Vondrová je na světě. No, proč ho trenér nestaví? Jak je to vlastně s tím jeho kolenem? Co pak s kolenem, je to slušný. Horší je to podle mýho rozumu s jeho lebkou. Ale co? Já jsem Olda Železná ruka, jsem tady od toho, abych klukům držel bradu nad vodou, když si na place zničí kostru. Kádrování, to přenechávám zdíky členům našeho vejboru. Helejte, pane Zeman, nezlobíte se, že jsem vás sem pozval? Ne. No ne, to je fakt, to mi klidně řekněte na rovinku a já zase půjdu, ale Olda, náš masér, mě říká, podívej, co bys to neskusil, Zeman je férovej chlap, žádná fajnovka. Naopak je to přítel toho našeho kulatýho nesmyslu. A možná novej vejbor, třeba tě zase dostane do manšaftu, to je na beton. Nedáte si vodku? Než vám vyklopím, jak je to s tou mou starou a s tím šlapákem na Vodrášku. Já ve službě nepiju. Jak to? Co pak jste teď ve službě? Já jsem ve službě pořád, pane Vondra. No jo, vlastně jo. Víte, jenom holky, tý mě je líto strašně. Co, já jsem se s tím vždycky nařádil a ona na mě visí a já to vím. Jenomže, to víte, s tou mou ženou by to stejně dřív nebo později krachlo, i kdyby nekradla to. A proč by to mělo krachnout? Podívejte se, já jsem odehrál 376 zápasů, rozumíte? 376. A člověk by o to vlastně očekal, že mu řekne, třeba byl si dobrý, nebo dneska ti to sedlo a ona. Lidi se mohli uřovat, já jsem musel vyhazovat cizí holky z hotelový postele a ona. Jo. A když na mě naštěli tu dištanc, zašla páka na mladýho Vodrášku, víte, co mě řekla? Víte, co ona mě řekla? Vidíš, Karle, zlo plodí zase jenom zlo, ale krást to jí nevadilo. Její trestní činnost není zatím prokázána. Ostatně ty peníze by se museli někde objevit. A vy byste o nich něco věděl, ne? Já? Na to se radši zeptejte toho páska ze Slivence.
No, tak tyhle dva klíče bych si já například klidně splet. Nebejt těch cedulek. Můžete mi říct, komu patří tenhle klíč, tahle devítka? Vy? Mně. Dá se s tímhle klíčem otevřít zásobník s jízdenkami k pokladně číslo 8? No, dovolte, to já nikdy neskoušel. Co tím sledujete? Nic. Jen se ptám. V tom případě si laskavě porovnejte sedmičku s desítkou. To už jsme udělali. Nejde to. Ale devítka po určitých úpravách možná, že by pasovala. Soudruzi, já vám nechci mluvit do řemesla ani vás vyhazovat. Na to nemám právo. Ale Eva, vždyť víte, jak to s ní doma vypadá. Prostě jediný, co pro ní můžeme udělat, je to, že se za ní zaručíme na závodní radě, než to mamko splatí. Říkali, že by to šlo. Eventuálně ji půjčíme. Tak v tom případě se mnou nepočítej! Já nemám peníze na zbyt! Pro takovou! Jakou takovou? Edo! Počkej, jak jsi to myslel? To zrovna ty víš moc dobře! Tak já ti řeknu, co vím. Že závidíš. Prosím vás. Kdybych měl starou o 20 let mladší... Pane Sojko! A pořád žvanil jenom o tenise a o formě a přitom byl starý skleroťák věčně švorcovej, taky bych se nerozpakoval hodit na někoho druhýho svý vlastní průsery! Pane Sojko, přestaňte! Doktore, rychle! Na stůl, rychle. Hlavu, tady. Tak. Ty seš jedy pod hlavu. Máte rozum, člověče? Ty to byla surovost. Já jsem nechtěl. Já neviděl, že je taková měkota. Vždycky se jen vytahoval. Sám byl zprostej na všecky. Pane Kalčík! Pane Kalčík, chce to s váma. Proberte se pro Boha. To je jeho první záchvat. Doma už ho to chytlo. Má tam opravdu strašný život. Tady ne. Tak co, už jste spokojený, Edo? To se nemohu držet hubu! Vás, uklidněte se. Pojďte se mnou, ano? Já. Do náčelníkovy kanceláře. Přísahám vám. Na její jízdenky jsem se nikdy nedobejval, ani jsem od ní žádný prachy nedostal. Já jen... Už dlouho jsem jí přemlouval, aby se nastěhovala ke mně do Slivence. Ale nechce. Tak jsem jí jenom převez věci. K její matce donuslí kožichy a... No a jiný cennosti. Bála se, aby jí to Vondra neprodal. Můžete se jí zeptat, že to tak bylo. Já jí, abyste rozuměli, mám rád. Už dlouho. A ona? Malá Evka je celá pryč do slavného táty, tak Eva nechce od něho, i když ji vyhání. Bojí se, že by malá Evička zůstala s ním. No tak to radši všecko snáší, celý to peklo. Kdybyste věděli, kolik dluhu za ní musela zaplatit... Dodal tobě peníze na auták. Máma, přemluvil jsem jí, aby prodala parcelu. Ta by pro mě udělala všecko na světě. Nevěříte? Vraťte se na své pracoviště. A převezmete zatím službu za Kalčíka, než dostaneme zprávu z nemocnice. Prosím. Pane Sojko, ještě okamžik. Promiňte. Rád bych slyšel váš osobní názor. Co myslíte? Dopustila se paní Vondrová defraudace? No... Tak můžete jít. No, tak palíme, šéfe, ne? Dej pokoj, prosím tě.
Máte někde duplikáty klíčů od jednotlivých pokladen? No jistě, samozřejmě, ty jsou tady. Ovšem je naprosto vyloučeno, aby se jich někdo zmocnil, protože klíče od trezoru mám jenom já a staršina. Ale své klíče si nosí pokladníci domů, ne? Vy myslíte, že by si je mohl někdo okopírovat? To by mu nebylo nic platný. Do prostoru pokladny se žádná cizí osoba nemůže dostat. Pořád tam někdo z pokladníků je. Leda, že by... Ano, leda, že by byl s některým z nich domluvený. Je to tak, na to jste myslel? Jo. A jsme zase vedle. Neboť možnosti jsou čtyři. No, dá se poznat, v které z těch pokladen byla jízdenka zakoupena? No samozřejmě, že dá. No jistě. Podívejte se, každá jízdenka má kromě čísla série taky označení pokladny. Prosím, tady to je 7. A rozumím, 8. Ano. Pokladna číslo 8, 7, tak, 9, tak. 10. Ano. No, no dobře. Ale kde vzít jistotu, že ukradené jízdenky už byly použity? No, bude to fuška. Ale nezbude nám nic jiného, než prohlížet koše s odevzdanýma jízdenkama. No čebuch. To je skoro poukázka do blázince. To teda je. No tak se do toho puste, no. Pro pána. Co ty tady děláš? Pojď. To je totiž moje žena. A těší mě. No, prosím, pojďte dál, prosím. My hledáme spolu maminku. Doma neotvírá. Bebička se vrátila zpátky do školy. My jsme si mysleli, že třeba zůstala ještě ve službě, nebo... Jevičko, tak Jevičko neplatuj. No tak je tady někde na nádraží? Ne, končila v poledne, viděl jsem ji, jak šla ze šatny. Teď bude pomalu 6. No tak co? Pojďte se do těch košů, s těmi projetými jízdenkami. Jevičko, zavedeš mě k vám, vy? Klíče zevnitř. Jestli to... Je zamčeno. Vyraž dveře, prosím. To nejde. Musel by tady být někdo z rodiny. Evičko, no řekni, kde máš tatínka? On už u nás nebydlí. Je 7. Promiňte, já jsem neslyšela zvonění. Odpusťte. Co ti je? Co je vám špatně? Ne, to bude dobrý, to nic. Drauše Maxová mě dala nějaký pilulky, tak jsem si dvě vzala. Jsem usnula. Potom... Pojďte si sednout. Děkuju vám. Já, víte, já nic nevím, vůbec nic. Dobře, máte ty prášky tady? Jo. No, neměla byste jít radši k závodnímu lékaři? Ne. Pár dnů si odpočinout. Ne, to rozhodně ne. Určitě. Moc byste to potřebovala. A proč nechcete zůstat doma? Paní Ondrová. Vičko, jdi teď do koupelny. Umej se, převleč.
doma. Manžel přece ode mě odešel, to snad víte, ne? A když mě teď ještě srážejí, tak jak asi my dvě z jednoho platu, to snad chápete, ne? Mhm. A můžu se vás zeptat, proč odešel? Když je teď na mě to manko, tak by on vzali zpátky do reprezentace. A teď ho vezmou do reprezentace? Paní Mondrová, to manko bohužel existuje. No, vy víte, kdo jsem. My musíme... pravdu... můžeme najít jedině spolu. Proto se chci zeptat především vás. Udělala jste to? Ne! Já už jsem vám to říkala tisíckrát, neudělala! Já vím, nerozčilujte se, ale někdo z vás čtyř to přece udělat musel. A my na to přijdeme, buďte jistá. Nemá smysl někoho krýt. No tak, kdo? Tak, tady je to. Celkem se našlo 51 jízdenek z odcizené série. Byly v prodeji v září, říjen, posledně z 15. října. To ještě Mondrová sloužila. No, tak to je nám hodně. Jak to? Co to povídáte, člověče, jaký houby? Víte, že na tomhle vejdělku makalo 16 maníků a 4 svazačky? Sbírali to přes Beron do Plzně a do Chebu. 2 týdny. Vy toho byly pytlé. Miliardy bacilů, chápete to? Ale ano, já to chápu. Ale kdyby se našel aspoň jeden lístek z doby, kdy byla Vondrová z pokladny už odvolená, tak to by bylo plus pro ní, chápete to? No, já nevím, proč hledáte plus zrovna pro ní, soudruhu náčelníku. Ale dejme tomu, že by se ta jízdenka našla. Jak chcete zjistit, komu patřila? Na co takhle služební cesty? Počkejte, jak to myslíte, staršino? No, docela jednoduše. Podívejte se. Jízdenky se v podnicích odevzdávají účtárně a přikládají se k cestovním dokladům. No a kdyby se nějaká podezřelá našla, možná, že by dotyčnej poznal kasíra, který mu ji prodal. Hargot, to je nápad. Ano, to je, jenomže ho dostal staršina. A odborník co? Ten se jenom diví. Co? Na co čekáš? No, co? Jdi, zjistí, který zaměstnanci z podniku hlavně na Smíchově jezdili nebo jezdí jo. Na služební cesty směr Plzeň-Cheb. Provedu, soudrovali tady. Padej. No. Ale děkuju, staršino, myslí vám to. Maličkost, rád jsem vám píchnul. Já vím. Poslíšte, co, jak to vypadá s Kalčíkem? Moc špatně. Mrtvička do práce se už asi nevrátí. Chudák. A víte, co jsem zjistil? Měl po nádraží vypůjčených pěkných pár tisíc. Po stovkách sice, ale od kde koho. No sakra. Slyším? To jsi ty, Honzo? Nazdar, děvče. No, co pak je? Jsem u paní Vondrové. Představ si, Vondra si na malou počkala před školou a odvezli k sobě. A kam, prosím tě? Nevím. Bydlí teď někde ve vypůjčeném bytě. Aha. No a... Co máme dělat, Honzo? To není trestný, Liduško. Zatím nemůžete... dělat vůbec nic. Mi palce, táto. Tak pa, a po vyučování počkám zase tady, jo? Pa. Pa. To je. Chci se vás zeptat, proč jste to udělala? Ach tak, paní učitelko, tak já se chci zeptat vás, co vám je potom. To dítě je rozrušené. Potřebuje teď maximální péči.
matčinu péči. Neříkejte opravdu, a to vám řekla ona a vás za mnou poslala? Ne, no, to neví. Já sama... Víte co? My si svoje rodinné záležitosti vyřídíme sami. A vy se laskavě starejte o to, aby ta holka uměla číst a psát. To jsem teda neviděl. Učitelka bude mě vykládat, co mám dělat s holkou, když její máma krade. Ona to neudělala. Podívejte se, vy máte velký štěstí, že jsem měkosrdcatej, jinak bych vás u toho vašeho ředitele prohnal, aby vám přišla chuť se plést do soukromých věcí žáků. Jo, a kdybyste jí náhodou chtěla vyřídit, že Evku neuvidí do té doby, dokud se ty zašantročený hadry neobjevěj, tak bych vám byl velice povděčnej, paní učitelko. Poroučím se. Zemanová. Vondrová. Já jsem... Prosím. Já jsem teď hovořila s vaším mužem. Prosím vás, nesmíte mu nechat Evičku. Nezaslouží si to. Já vím. Ale co mám dělat? Mám pro vás novinu. Učím do 12. Budete doma? Ne, já mám službu na nádraží. Přijdu za vámi. Děkuji. Kam to bude, paní? 1.3. třídu do Černošic. 2.80. Prosím. Tak jste se přesvědčila, je to ona. Neřekla jste mi novinku. Vím to, že s ní chodí dávno. Ale stejně bych vám chtěla poděkovat za všechno, co pro mě a pro Evku děláte. Jste hodná. Proč vlastně? Pomáháte svému muži? Ne, to ne. Ty peníze zaplatím, řekněte mu to. Nejde o peníze. Teď už ne. Já vám věřím, že jste je neukradla. Ale spravedlnost chce víc. Důkazy. Můžete je předložit? Nemám nic, jen pravdu. To je asi málo. Oni jsou chytřejší, zařídili všechno tak, že nemůžu nic. Jenom o Evku mám strach, kvůli ní všechno snáším. Kde to dítě bydlí? To aspoň víte. Vzali teď k sobě. Bydlí v garsoniéře po jednom spoluhráči, který podepsal přestup někam na Slovensko, tak jsou teď tam. Měla byste mi dát adresu. Proč? Nechte toho, paní učitelko. Nestačí, že jsem nešťastná já? Už jste ho poznala, ne? Mluvila jste s ním. Jenom prosím vás, dejte na Evku pozor ve škole, moc vás o to prosím. Nezlobte se, já teď musím do práce. Historické jádro Chebu musí být zachováno. Ano, musí. Já s vámi souhlasím, ale přesto se posaďte. Ne. A z toho 68 objektů v naprosto původní podobě a u dalších 30 bych připustil... Ano, já taky. Pozrite, ale vy do toho Chebu už jezdíte pravidelně každý týden nejméně 2 roky. Je to tak? Já to tady vidím podle výkazu vašich služebních jízd, prosím. To znovu řeknete. Jezdit, no. A budu tam jezdit tak dlouho,
Dokud příslušné složky nepochopí, že se jedná o unikátní, rozumíte, naprosto unikátní. Ale odjíždíte vždycky z nádraží Praha západ, že? Odkud bych podle vás měl jezdit, když bydlím v Košířích? Ale to ovšem ta naše malost, ten nedostatek nadhledu. Já tady zachraňuji památku nedozírné ceny a tady se bude někdo zaobírat prkotinami, že? Jako například toto, no. Co to je? Výkazy služebních cest? To už je do tohle policie šťoura? Prosím vás, pane architekte, k věci. Buďte tak laskav, nespomínáte si. Nepamatujte se náhodou na pokladníky z nádraží Praha západ. Což, prosím, já jsem... No, tak konkrétně, ano. Podívejte se. Kdo vám prodal tuhle jízdenku 7. října tohoto roku? Vzpomenete si? A vy byste si vzpomněl, kdo vám před měsícem v trafice prodal cigarety? Pane architekte, no. Kdybych do té trafiky chodil denně a pravidelně, tak... Tak aspoň, byl to mužský nebo ženská, to totiž zjišťujeme. No, když vám na tom tak záleží. Počkejte, ženské tam byly dvě, jedna blondýna a jedna bruneta. 25 až 35. Moment, Billy, vy jste si všiml, že už jedna z nich tam není? Ale prosím vás. Ty dvě měly takovou gotickou línii, řekl bych dokonce. Štíhly to. A ta nová je, já bych tak řekl, pozdní baroko. A řekl bych dokonce kredenziózní typ. A prosím vás, která z těch dvou gotických linií vám prodala tuhle jízdenku 7. října? Žádná, byl to mužský. Nepovídejte. A který? Jsou tam dva. No to vím taky. Ten starší z kasy číslo 9, ten měl takovou přehazovačku. Oh, vy možná ne. To je, prosím, tady nic, tady něco. Já to se přehodí nahoru. Nebo to byl paruka všem. A dva zlaté zuby. Stačí. Naprosto. Ano, děkuji vám. Je pozdě. Velčík dnes noci ve 3 dodýchá. Primář mě ujistil, že dělali, co mohli, ale srdce nevydrželo. To je škoda. Jeho smrt je taky svědectví, i když proti němu samýmu. Kolik cestujících s těmi kradenými jízdenkami ho popsalo? 6 nebo 8, nevím přesně. Záleží teď ještě na tom. A co Ondrová? Zbavíme jej obvinění? No. To je složitá otázka. Sama Kalčíka za pachatele ani společníka neoznačila. A co má na svou vlastní obhajobu? Nic. Jen mlčení. Uzavři, vyšetřování více nedovíme. Ještě si promluvím a hned. Souhlasíš? Jo. Hergot, tohle to je případ. Prokazovat nevinu takový hodný, nenápadný paní. Viděl jsi to někdy? No v tomhle pořadě zatím ještě ne. Ale přiznám se ti, že mám takový divný pocit. Proč je stejný, než když někoho usvědčujeme. Ty ne? No, jo.
Pozor! Pozor, přejedu. Dědo, co to vezete? Holoubky. Kde je Evka? To musíš vidět ty. Nepřišla ze školy. Ty ji máš doma, co? Ne. Kde je, pro boha? Tak mi vysvětlí, proč si nechala vyměnit zámek odbytu. Vy tě nemáš už co pohledávat, svoje věci jsi odnesl. Co je s holkou? Podívej se, dokud nejsme rozvedený, tak do svého bytu si můžu chodit, když se mě zachce, rozumíš? Henko, chlape, mám zavolat staršinu, aby vás mě zádraží. Nebo nediskutuje, dětku plesnivej. Tak co? Můžeš mě vysvětlit, proč nechala vyměnit ten zámek? Protože jsem hledala brož po matce tu, s perličkou a s rubínem. Jakou brož? Já přece nevím vůbec, že jsi něco takového měla. To chceš říct, že jsem ti ji ukradl? A kdo jiný nezapírej, udělal jsi to. A ještě pro sebe necháš krást jiný! Tak tohle to odvoláš, rozumíš? Za to si mi omluvíš a hned? Nemám za co, je to pravda. Cože ty? Ty jsi kradla ne a každý to o tobě ví? Ty. A mě si sebrala všechny cenné věci, co jsem ti a blbec za ty léta nakoupil. A odnesla si, řekni kam, no? To by se ti tak hodilo. Kdybych neodnesla těch posledních pár kousků, tak by Evička neměla už ani kabát. Kde je? Řekni mi, kde je to dítě? Řekni mi, kde je? Tobě ho nejvíc vadí, že chodím s Maxovou, co? A divíš se tomu? Teď se na sebe pořádně podívej, ty chudinko. Jednou se na sebe pořádně podívej, to zrcadle, jak vypadáš. To na každýho roku, co jsem s tebou ztratil, ty. Já blbec, že jsem tě tří se prokouk. Prstem si na tebe každý může ukázat, ty zlodějko. Člověče, co jí uráží tě, tohle si netak kluží. Ty se do toho nepleť, dětku. A zrovna od vás, ty kapuče. Pojďte se mnou, rychle. Tak nevíte, jaký je. Zeberte sami, paně, ten zádrak. Hledáte někoho? Jdete snad sem? Ano. Podle toho za kým? Bývalý majitel bytu, který nebydlí. A pan Vondra není doma. Takže máte smůlu. Má úcta. Nemám. Jdu za vámi. Neříkejte, co vy ode mě můžete... Kdo vlastně jste? Tam Zemanová. Těší mě. Učitelka Evy Vondrové. S tou já nemám nic společného. Přijďte, až tady bude Karel. Řekla jsem, že jsem přišla za vámi. Nepustíte mě dál? Tak pojďte. Prosím. Tady tohle vypadá, vidíte. Ani si nemáte kam sednout. Počkejte, já to tady trošku poklidím. Prosím, posaďte se. To jste vy. Co mi chcete? Evička dnes už nepřijde. Proto jsem přišla já. Zůstal zatím v družině, pak se uvidí. Eva má modřiny. Obličej. Nejdřív mi řekla, že upadla. Pak jsme měli tělocvik a zjistila jsem, že má po celém tělíčku. Teprve pak se mi přiznala,
Vy jste jí zbyla. No a co má bejt? Dala jsem jí pár, no. Vám se to nikdy nestalo, když jste byla mrňavá. A otravovala jste. Dospělí jste otravovala? Do nekonečna. Vřískáním, chechtáním, kdákáním tady. V tomhletom krcálku. 5 na 5. Prosím vás, kdo to má pořád poslouchat? Teď já se po té noční potřebuju vychrápat. Já nemůžu slyšet to její ječení. No, prosím vás. Představte si, že v téhle cimře hráli s Karlem fotbal. Chápete to? Viděla jste to někde? Ale to je moc dobře, že jste ji nechala ve škole. Já ji vyrazím. Řekla jsem mu to jasně. Buď holka nebo já. A jestli mi sem ještě jednou páchne, tak ji seřežu zas. To nesmíte. Nejste její matka. Tak to ona vás sem poslala. Ta mrcha zlodějská. Mlčte! Jak to o ní mluvíte? Zrovna vy nemáte právo ji takhle obviňovat. Uvědomujte si, jak jste ji strašně ublížila. Zkazila jste její život. Ještě bijete její dítě, protože vám překáží. Kdo vlastně jste? Kde se ve vás bere tolik bezcitnosti? Co jste to provedla? Já? Já ne. To on. On si to všechno vymyslel. Ne já. Já jsem jen... O čem to mluvíte? O ničem. Nestojí to za řeč. To máte pravdu. Celý ten všivej zbytečný život nestojí za řeč. A jděte domů. Tady nemáte co dělat! Jděte domů, prosím vás! Já už nemůžu. A zapomeňte, že jsem vám něco říkala. Rozumíte? Nic jsem vám neříkala! A táhněte odtuď! Jděte, zmizte, prosím vás, a dejte mi pokoj! Dejte mi pokoj a vypadněte! Proboha, Lido, co tady děláš? Já jsem přišla kvůli Evičce. Vy zůstanete tady, Mirku, prosím tě. To je ona? Mě už se přiznala. Teď je řada na tobě. Paní Maxová, vstaňte. Honzíčku, mohl bys něco udělat pro jednu hodnou nenápadnou paní, která byla křivě obviněna ze zpronevěry 18 000 korun. Jmenuje se Vondrová a je to žena toho fotbalisty. Učím jejich Evičku. Určitě nic neudělala. Tak co? Spokojená? Hlavně za ní. A za Evičku. Tak pojď už to ne. Je pozdě. Pojď spát. Víš, mě není jenom jasná jedna věc. Že mohla tak dlouho mlčet a kryt takovou špatnost. Když byla sama proti sobě, ne? Já myslím, že ji rozumím, Honzo. Snášela to všechno kvůli Evičce. Aby ji nekazdila iluze o tátovi. Kdy ji pustí z nemocnice? Do týdne. No je to jenom šok a nějaký pohmožděniny po tom pádu. Měla štěstí. No, ty taky. Jen si to přiznej. Jo, to je riziko povolání, vážená paní. Jo, víš, kolik Kalčík dlužil Maxovi? 7 000, představ si. Doma měl všechno pěkně napsaný. To byl pečlivka. Jen dlužil. Já jsem se s takovou ženskou ještě nesetkala. Zlá, vypočítavá. Mstivá, závistivá. Přesně tak, Liduško, přesně tak. Vidíš, aj ten dluh, i ten jí byl užitečný. Kalčíka vydírala, ten za ní musel prodávat jízdenky, kradené Vondrový. Tu nešťastnici tu málem otrávila. Tady by si těch prášků vzala víc, co jí přinesla, tak už se ráno neprobudila. To jsou lidi.
No vidíš to, a i toho sveřepýho Vondru donutila k tomu, že jí nechal udělat duplikát manželčina klíče. Nosila jenom neštěstí. Všem. No, nechoď pryč, nechávej mě. Tiše, Evičko, neboj se. Chci k mamince. Neboj. Vezmi mě s sebou. Ticho, no. Maminka přijde. Spinkej, tak. No, spinkej. Co je? Něco nepěkného stál. Zapomene. Čím dřív, tím líp. Thank you.